Dobré ráno. Někdy sama sebe prostě nechápu. Mají dneska přijet Martinovo rodiče, měla bych tady kmitat a uklízet. A já tu sedím nad svým baťohem na notebook, který je trapně černý. A tahle ta kapsa před ním se dá rozepnout takhle až hodně. Tak si říkám, že by šla ten baťoh dát do pytle. Tahle ta kapsa by byla zvlášť. Dala by se tady ještě krásně zalepit tenhle ten kousíček k tomu švu. A tady by mohla být mandala, aby se to jako ladilo k tomu mýmu kufříku. Jech. Já mám fakt sama ze sebou někdy těžký život, ale jdu to udělat. Baťoch už je v pytli a já jsem se rozhodla, že ten spodek zalepovat nebudu. Ta mandala se tam nádherně vejde, takže já ji jdu stříknout. No a to proto, že tady tu krabici pak budu muset někam uklidit. A Bůh ví, kdy vyndám. No tak to musím udělat dneska. A já všechno stíhám. Teda skoro. Tak zase to zaplivalo a udělalo mi to tam tečky. A vy víte, že já se teček. Teď už na to nezlobím. Jenom trošku uvažuji, jestli ten zip nebude teď drhnout. No už to je rastříkaný, takže jako co? Mám to sundat? Chcete to vidět? Tak já to sundám. Není moc vidět, jak to nebylo rovný, ale o to víc si budu moc malovat. Takže poučení z krizového vývoje. Když to chcete mít přesný, přesně všude, tak musíte mít co nejrovnější podklad, aby ta šablona na tom co nejvíc ležela. Ale jak říkám, mě to vůbec nevadí. Tak už to zaschlo, tak já si to jdu něčím vycpat, už jsem zkoušela. Tady moje úplně první knížka v životě, už 20 let na světě. Twist Art se tam krásně vejde, jinak zip zapíná, takže to je taky v pohodičce. No a já si tam normálně tu šablonu přiložím, co nejpřesnější. Nebo já bych to zvládla bez ní, ale chci vám ukázat, že všechno jde dělat jednoduše. A vlastně si teďkon obtáhnu trošku tu šablonu, nebo obtečkuju, občárkuju. Můžete si ji i přidělat nějakou páskou. Třeba touhle, když ji zrovna odtrhnu. A to si teda vezmu brýle. No, úplně blbě jsem ji odtrhla, ona tady je nějaká prostě špatně odtrhávací. Takže já si ji přilepím, ať si s ní nehnu úplně. Jo, tak. Tady mi to nevychází. Ještě kousíček ji posunout musím, takže ještě sundávám. Jo, takhle by to mohlo, na 90% to teď sedí. Ještě kousek. Jo, nesmíte být úplný hnědopich, jako jo. Tak, no a teď vlastně budu mít mnohem jednodušší práci. Buď to můžete rovnou obtahovat, jako celý, to by taky šlo. To jsem ještě nedělala. A koukám, že ten materiál moc to nebere. Tu bílou. Což možná je i dobře, protože to nebude takový jako na krev. Takže já to teď obtáhnu. To samozřejmě, vždycky vám říkám, nedělejte čáry, ale teď si je můžeme dovolit. Protože vlastně jedeme krásně podél té hrany šablony. Takže ta čára bude rovná jako fík, když vám neujede ruka. Zdá se mi, že to nějak nekreslí. Já se ještě tady musím... Jo, kreslí. Jo, tak, nevím. Uvidím, až to sundám, jestli tam vůbec něco uvidím. Třeba bych to mohla nadzvednout. A jo, je to tam trošku vidět. A je to tak vidět decentně a já to pak méně decentně ještě dodělám. Jako víc intenzivně. Nevím, proč... Možná to je tím, že to dělám na ten lak. A bílá na bílou. Ale fakt ta fixa funguje. No nevá. Prostě to obtahnem. A kdybych si vzala černou, tak by to bylo intenzivnější a sytější. Jo, tady vlastně mám tu pásku. Takže já si obtahnu všechno mimo tu pásku. A úplně na závěr udělám, až sloupnu tu pásku, to pod páskou. Se mi zdá, že to tam vůbec není vidět.
tak vidíte, že trochu to tam je. Jako nic moc. Já teď zkusím vzít jinou fixu a zkusím to různě domalovat. Tady třeba není nic, že? Tam jsem to úplně jako vynechala, frajerka. Potřebuji intenzivnější bílou. Tohle byla málo intenzivní a nevím proč. Beru tenčí. Zkusíme. Ale ono to asi bude tím matrošem. Podívejte se, ona se úplně vpije. Tak to bude chtít textilní barvu v kontuře. Tak vidíte, je to tím materiálem. Není materiál jako materiál. Tak tu mám konturu na textil. Tak uvidíme, jak mi to půjde s ní. Nemám tam nástavec, takže je asi milimetrová. Tudíž to budou i dělat jenom tečky. Zkusím nejdřív takhle pár opatrně. Nechám je zaschnout, uvidíme, jak to bude fungovat. Případně si našroubuju redukci a udělám to tenký. A jako ty velké tečky nevypadají zle, tak jich tam ještě pár přidělám. Tak si představte, že jsem vyzkoušela snad všechny bílé fixy, co tu mám. Trošku je to vidět, že se to asi dvakrát nebo třikrát přetáhne, ale jako třikrát přetahovat, to se mi nechce. A tak jsem, protože všechny kontury, kromě té jediné bez nástavce, už mám na Sebuzíně. A protože jsem netrpělivá, chci to mít co nejrychleji a nechci čekat na Sebuzín, tak jsem vytáhla špejly. A textilní barvou, tady dělám teď úplně malý pidětečky. A takhle si asi budu hrát několik dní, ale několik hodin, než to takhle celý dotečkuju. Zase to bude trošku jiný díky tomu, nebudou to čárky, budou to jenom samý malý tečky. To už by možná šly dělat čárky, ale nebyly by asi pěkný. Vlastně to můžu i někde tady zkusit. Plně na málu. Třeba tady jsem začala dělat čárky. No, šlo by to těžce. Ale možná to taky půjde. No, tečky jdou líp. No, tak si tady takhle budu hrát, ale teď už asi dlouho ne, protože Martin už psal, že s rodičema vyráží z Krumlova. Já mám upečenou borůvkový koláč. Tak si jdu na ně těšit. Protože jestli je na Martinovi něco úžasného, tak jsou to jeho rodiče. Elektrika stále nejde, tak si tady domalovávám ten můj baťoch, protože tady vlastně jinak nejde nic. Ale ruční práce jdou pořád, ať je elektrika nebo není. Takhle vypadá můj baťůžek na noťas, už úplně kompletně hotový. Já jsem ho domalovávala na několikrát, ale teď jsem spokojená. A myslím si, že ladí krásně zase do té mý sbírky černo-mandalových věcí. No a já jsem vám to všechno dala sem dohromady, ale chtěla jsem právě říct, že jsem to opravdu neudělala v jeden den. Dokonce rozmalovaný už se mnou cestoval do Prahy, to uvidíte zítra. A já jsem prostě si řekla, že tady vám to nebudu rozkouskovávat na ty jednotlivé etapy a dám vám to sem takhle dohromady. Takže tady jediný problém byl, že opravdu na tom nedržela ta fixa, nebo skoro nebyla vidět, takže hodně jsem si pomohla textilní barvou. Ale mám ho, jupi! A ke kafíčku Martinovo rodičům a možná zítra i na snídani zase spotřebuju něco z ledničky, protože budu odjíždět na Sebuzín a nechci tady bilance nechávat plnou ledničku věcí. Takže mám tady křehký těsto, obdélníkový, mám tu Alpropu jogurt neslazený a bílý tofu. Takže bude nějaký koláč s jakoby tvarohem, borůvkama a drobenkou. Drobenku mám zmraženou ještě z minule a borůvky jsou taky zmražděné. A ještě jsou tam nějaký merunky, možná je tam hodím taky. Tak já jdu na to. Nejdřív si připravím z těchto dvou věcí
plus vanilkovýho pudinku a nějakého sladidla, takovej jakoby tvaroh. A pak přemýšlím, že to těsto předpeču. To znamená, že ho dám na plech, propíchám dno a nechám ho lehce předpít, aby ho ta tvarohová vrstva nerozmáčela. Tak já si to jdu rozmyslet a hned vám dám vědět. Tak jsem to těsto dala na plech. Malinko jsem musela oříznout tady kraje. To bylo o trošku větší, takový plech nemám. Teď to tady lehoun se takhle propíchám vidličkou a dám to předpíct. A mezi tím si udělám ten tofu tvaroh a potom už to jenom dopeču. Ten tofu tvaroh, ani ty borůvky, ani ta drobenka nepotřebují moc dlouhý pečení. Jedním z důvodů, proč dělám ten tofu tvaroh, je, že tohle tofu bylo do... Je do dneška, 24. to je dneska. Tak, takže šup s ním do mixéru. Jo, tu vodu tam nepotřebujeme, takže ji tady budu se utřít. Pak by to bylo dobrý osladit i okyselit. Nevím, jestli mám citron, to se podívám. Ale mám tady čekankový topping, slaný karamel, ten miluju a ten tam bude úplně boží. Tak. Jo, sladila jsem to trošku víc než obvykle, protože těsto není sladký a borůvky už taky prosazovat nebudu, tak aby to mělo nějakou sladkost a ten jogurt taky není slazený. Tím to tam trošku naředím. Nedám ho tam celý, tak půlčičku. Až se to zamixuje, tak tam ještě přidám ten vanilkový puding. A to vlastně bude všechno. Ten puding je tam proto, aby to pěkně stuhlo. Tak mám to rozmixovat. Nemám, ještě půlčička se nerozmixovala. Taky trošku rozmáškneme vidličkou. Tenhle mixér není úplně dokonalý. A možná tam ten jogurt dám celý. Co s půlkou? Tak tam přidám o trošičku víc toho vanilkového prášku. Tak ještě si vemu tu. No, víte co? Nevíte? Tuhle moji oblíbenou stěrku. Prostě ani kapička na zmar. Teď tady to, co je bokem, už ochutnám. Sladký je to dobře. To už tam dávat nebudu. A přidám tam ten vanilkový puding. A teď se to pokusím rozmixovat úplně. Do hladka. Tak je to rozmixovaný. Já to ale pro jistotu ještě jednou ochutnám. Až to takhle prohrábne, tam nejsou nějaký kousky, vypáže nejsou. Chtělo by tam i něco trošku toho kyselejší, aby to mělo takovou tu vyváženou. A já bohužel citron nemám. Já mám mandarinku. A to je blbý. Mandarinka je blbý. Takže já to tak nechám a jdu to navrstvit. Mezi tím se těsto trošku zatáhlo. Těsto trošku zboulovatilo. Ono je dobrý, pokud já jsem na to zapomněla. Je dobrý tam případně nasypat luštěniny, ale já ještě teďkon můžu ten vzduch takhle lehoun se vyhnat. Tak. A teď to bude hrozný fičák a rychlovka, kdy já tam dám, já si ještě nakraje ty meruňky, aby to byl fičák a rychlovka. Jsem zapomněla, že jsem včera, když jsem dorazila domů, měla takový trošku menší hládeček, tak jsem ty meruňky snědla. No, tak prostě někdy člověk zapomene i co dělal včera. Ale teď nezapomínám, že musím dodělat tuhle ten koláč. Tak dám tam ten jakoby tvaroh. Já vím, že to není tvaroh, ale něco na ten způsob z bílýho tofu. Tak. Pěkně ho rozetřu. Tak. Teď tam přijdou ty borůvky, které jsem zamrazila, než jsem odjížděla. Uvidíme, jestli všechny nebo jenom část. Asi všechny, ať je to echt borůvkový. No a teď ta drobenka. A asi ne všechny, je hodně, jenom takhle ještě jako víc rozdrobím. Vemu si lžiču. A
ještě na jeden koláč to zbylo a tohle šupám zpátky do trouby. Večeři dělám takovou směs s sírovcem, tady těma baby karotkama. A k tomu bude rýže a kino. Rýže a kino jsem vařila dohromady. Wow, teď nevidíte vůbec nic. A jdu nasekat petrželku. Máme rýži s kinou a k tomu máme směs z baby karotek, sírovce. To je sírovec? A takových kuřecích veganských plátků na skaramelizované cibulce od Martinka a se smetanou a tak. A kořeníčko nějaký. Jsme na náměstí a tady teďko přibyly nalapený zase fotky o povodních. Tak takhle se tady můžete podívat, jak tady to vypadalo v roce 2002. To já už si pamatuju. Bylinková zahrádka před gymnáziem u slepýho ramene je teď už takhle hrozně moc rozrostlá a všechno tady kvete. Stečky, ale oregano. No, oregano, oregano je to malý. Můžu, Marti? To je saturejko, si myslím, ne? Já jsem narazila na nějaký... Tohle je oregano. A tady to je country hell, že? Jo, nějaký osobný. To je pro oregano. To aha. Tamhle to může být, tamhle to bych řekla, že je šalvěj, to vzadu, není? No. Hlavně to taky nabíle, tam se nechci dělat. To bych měla uvozek 80 hodin. Líbil se vám můj vlog? Chcete mě podpořit? Pozvěte mě na kafe. Odkaz najdete dole pod videem.